Krásný den, vítejte u televizních obrazovek. I dnes začínají pravidelné zprávy z našeho města a jeho okolí. 9. mezinárodní festival Ostrovské soukání, který se nesl v duchu spousty divadelních představení a také zábavy, skončil v neděli 5. května. Prostřednictvím naší reportáže zmapujeme celý jeho průběh. Prvopočátky festivalu jsou schovány v setkání s italským souborem, což bylo málo. Pomalu se přidali další a další soubory a stal se z něj mezinárodní festival akreditovaný na světových stránkách Aita Iata. Tentokrát se sjeli soubory z Arménie, Ruska, Izraele, Rakouska, Anglie, ale také z Brna, Brandýsa, Prahy a nechyběli ostrovští. Něco málo si řekneme k jeho průběhu. Zkrátka to bylo o tom, že se sešli mladí lidi, kteří si vzájemně zahráli divadlo, o tom divadle si povídali, jakou cestou se dávají a jak se jim to daří. A vedle toho ještě se setkávali spolu v různých seminářích, které souvisí s divadlem. Festival byl zaměřen na mládežníky od 14 pomalu do 25 let. K vidění byly představení na téma rozhodnutí, jako například jakou cestou se dát, co zvolit nebo do jakého vztahu vstoupit. Dá se říci, takovým gro byla ale neděle, kterou soukání prakticky končilo. Poprvé tady byl průvod městem, měli jsme k tomu naše bubeníky ze základní umělecké školy, ale Brňáci přijeli i s chůdama a s různýma nástrojema, tak myslím si, že celý festival si to poměrně užil. Prošli jsme městem a právě po cestě jsme ukazovali semináře a i na klášterních slavnostech. Přípravy a vůbec práce kolem setkání hned několika souborů obnášejí spoustu práce. Je nutné zajistit od stravování, ubytování po spoustu dalších větších či menších maličkostí. Je to samozřejmě velmi dlouhá příprava a není to jenom má, pomáhají i zaměstnanci ze základní umělecké školy, kantoři. Tak kdo má chuť, tak ten přijde a pomáhá a musím říct, že mezi pedagogy i správními zaměstnanci se najdou lidé, kteří chtějí. To samé platí i o nákladech, které jsou s tím vším spojeny. Hlavním, kdo dal peníze, tak bylo město Ostrov. Musím říct, že se opravdu k festivalu postavili moc hezky a vlastně tu největší dotaci nám dalo město. Další peníze se získaly z nejrůznějších grantů a také od krajského úřadu a několika sponzorů, kteří svou pomoc nabídli sami. Účelem festivalu je spokojenost a dobrá nálada, což se podařilo splnit. Svědčil o tom i kruh a podávání světla života za naprostého ticha mezi jednotlivými účastníky, který předcházel závěrečnému ohňostroji doplně skvělou muzikou. Červen se nezadržitelně blíží a s ním i koupací sezóna. Proto je příprava městského koupaliště v Ostrově v plném proudu. Přípravy na letní sezónu začaly už v dubnu, protože je potřeba udělat spoustu věcí, aby bylo pro návštěvníky vše připraveno. Musí se posekat tráva, a to nejméně 4x, dále pak vyčistit a také opravit bazény. Problém je s dlaždičkama. Pokud se bazén pořád vypouští a napouští, tak to dostává prostě záhul a dlaždičky opadávají, takže po té sezóně nebo na začátku sezóny musí přijít dělníci, který dlaždičky obouchají a dají nový dlaždičky. Tato oprava musí být hotova co nejdříve, poté následuje napuštění vody, která trvá několik dní. Stav vody zkontroluje hygiena a pokud je vše v pořádku, jsou bazény připraveny pro první návštěvníky. Malé, ale zásadní změny oproti loňskému roku jsou v provozním řádu koupaliště. V provozním řádu je jedna veliká změna, že děti do 10 let budou muset být v doprovodu vlastně dospělé osoby, protože děti sem chodili sami a měli jsme vlastně tady problém hlídat malé děti. Všichni návštěvníci by měli pečlivě prostudovat nové pokyny, než si přijdou poprvé zaplavat, aby předešli případným nedorozuměním. Vstupné je stejné jako v loni. Děti do 10 let celodenní vstupné je 30 korun, dospělí platí 50 korun za celý den. Pak je odpolední vstupné, už v loni se šouplo od 3. hodiny. Dospělí budou platit 35 korun, děti 25 korun. Otevírací doba zůstává stejná, a to každý den od 9 hodin ráno až do 8 hodin večer. Otevřeno bude nepřetržitě i za deštivého počasí. V případě bouřky je tady jediné omezení, když jsou blesky, tak poprosíme zákazníky, aby opustili bazén a schovali se buď to v bufetech nebo tady v průjezdu na záchodech. Až bouřka pomine, tak znovu můžou jít do bazénu. Jinak koupaliště je otevřeno za jakéhokoliv počasí. A nesmí chybět slovo na závěr.
Rádi bychom teda pozvali všechny návštěvníky a hlavně děti na 1. června, aby se přišli vykoupat a otevřeli vlastně plaveckou a koupací sezonu. Ostrovské kulturní léto má za sebou svůj první ročník, který se konal v loňském roce. Druhý ročník, který dozná několika malých změn, je už prakticky za dveřmi. Ohlasy široké veřejnosti na kulturní léto byly vesměs kladné. 4 různé koncerty, které se v jeho rámci konaly, se těšily menší či větší oblibě. Dá se říci, že byla založena tradice, která by mohla v našem městě mít svou budoucnost. Letos vlastně máme druhý ročník a startujeme 18. května koncertem Divokýho Billa v Zámeckém parku v Ostrově. No a potom jsme vlastně připravili na červenec takový dvojkoncert, dá se říct takový minifestival hudební. V jeho rámci se bude konat solo koncert Tomáše Kluse, a to 26. července. Hned druhý den 27. vystoupí kapely T4, AC/DC Revival a takovým rokovým vyvrcholením by měla být skupina Arakine. Změna, o které jsme mluvili, se týká prodeje vstupenek. Co se týče koncertu Divokýho Billa a koncertu Arakine, AC/DC Revival a T4, tak ty jsou v předprodeji přes Ticketstream, a co se týče koncertů Tomáše Kluse, tak ty budou z Ticketpro nebo Ticketportal ještě jednáme, na kterém serveru vlastně budou k dispozici. Proti loňskému roku se budou tedy vstupenky prodávat pouze přes portály. Jejich ceny se budou pohybovat zhruba ve stejné výši jako loni. Pozadu nesmíme nechat ale ani podmínky a různá omezení, které sebou koncerty přináší. Co se týče letošního roku, jsou ty podmínky pro tyhle ty technické záležitosti stejné, to znamená, osvědčilo se to v loňském roce a jak parkování, tak příjezdové komunikace budou k dispozici úplně stejně. Veškeré informace k plánovaným koncertům jsou volně dostupné hned na několika místech. A každý interpret má vlastně informace o ostrovském kulturním létě a koncertu tady v Ostrově na svých webových stránkách, to znamená na webových stránkách jednotlivých kapel. A my máme vlastně od letoška novou webovou stránku kulturni-leto.cz. Mezi další místa, kde informace jsou, patří internetové stránky mproduction.cz a také naše vysílání a informační smyčka. Začátky koncertů jsou plánovány na 19. hodinu. Park bude přístupný už od 17:30. Nakonec jako třešnička na dortu vzkaz od Divokýho Billa. Nazdar, nazdar. Nazdar. Jsme v Ostrově u Karlových Varů. Je tady nádherně, je tady fakt nádherně, to tady neuvěřitelné místo. V Námeckém parku, v Námeckém parku, jak to tady vypadá. Budeme tady hrát poprvé, a to 18.5. 18.5. tak všichni přijďte, je to tady fakt neuvěřitelné. Ještě takhle, dáme svou kluci, tady bude pódium, tady budou stánky, tady budete stát vy. A my se na vás těšíme, fakt. Čau. Cena Děm města Ostrova za rok 2013 byla slavnostně předána v neděli 5. května, a to v rámci klášterních slavností. Nominovaných bylo celkem 6 organizací, mezi nimi například Lesy České republiky, Pavel Petričko zdravotnické potřeby, Nemoc Plus SRO a další. Kolegium pod vedením starosty Pavla Čekana nakonec vybralo rodinné centrum Ostrůvek a cenu jim slavnostně předal místostarosta Milan Matějka. Zároveň v tento den byla předána cena Děl pro Karlovarský kraj, kde si ocenění odneslo denní centrum Mateří Douška OPS Chodov. Všichni ocenění se sejdou ve velkém finále v Národním divadle v Praze. Druhé řádné jednání zastupitelstva města v mimořádném termínu proběhlo ve čtvrtek 9. května. Na programu bylo několik zásadních bodů, kam mimo jiné patřil i závěrečný účet města za rok 2012, rozpočtová opatření a další. Výsledky tohoto jednání pro vás shrneme v reportáži, kterou připravujeme na čtvrtek 16. května. Pondělí 29. dubna ve večerních hodinách byli přivoláni strážníci městské policie Ostrov do penzionu pro důchodce, kde zasahovali při potyčce dvou seniorů, kteří se dohodovali, kdo koho ruší. Hádka vyústila ve fyzické napadení, přičemž jeden použil svou hůl a druhý použil nůž. Hlídka městské policie poskytla jednomu muži první pomoc a odvezla ho do místní nemocnice. Policie České republiky celou věc převzala pro podezření z trestného činu.
Klášterní slavnosti proběhly v neděli 5. května od 10 do 17 hodin. V klášterním areálu si každý přišel na své. Vybírat bylo z čeho, ať už z nejrůznějšího pouťového zboží či pamlsků, ale také nejrůznějších výrobků. Pro děti byl připraven kromě pohádkového představení skákací hrad. Navštívit mohli také zvířátka v ekocentru. O hudební zábavu se postarala svým vystoupením zpěvačka Marcela Březinová a skupina Michal David Revival, která některé přítomné dokonce roztančila. V pondělí 6. května byl kolem 2:45 na přechodu pro chodce poblíž základní školy Masarykova sražen 13-letý chodec. Řidič vozidla, který nedal tomuto chlapci přednost místa nehody, místo pomoci ujel. Zraněný mladík musel být ošetřen v ostrovské nemocnici. Policisté tímto žádají případné svědky nehody, aby se ozvali na linku 158. Poznej svého psa, to je název přednášky, kterou absolvovali děti z prvního stupně základní školy Josefa Václava Myslbeka. Zábavnou formou se učili, jak se správně ke psům chovat, aby předcházeli zraněním, ale také jak se mají zachovat v případě útoku psa či jak s ním správně zacházet. Hlavními aktéry takovýchto přednášek jsou speciálně vycvičení kanisterapeutičtí psi, kteří simulují různé situace. Kontaktní místo kabelové televize má nové telefonní číslo 722 911 028. Původní číslo již bylo zrušeno. Zároveň s touto změnou dojde ke zrušení pevné telefonní linky, a to ke dni 31. května. Od 1. června bude tedy možné veškeré hovory uskutečnit pouze na nové telefonní číslo, které vidíte na svých obrazovkách. V případě, že nebudete chtít volat z pevné linky na mobilní číslo nebo nemáte dostatečný kredit, stačí nás v pracovní době prozvonit a vyčkat na zavolání zpátky. Karlovarský krajský svaz stolního tenisu vypsal 49. ročník finále západočeského poháru staršího žactva, které se konalo právě v Ostrově. V sobotu 4. května pořádal oddíl stolního tenisu TJ Ostrov finále pro nejlepších 8 hráčů a hráček ze západních Čech. Tohoto finále se zúčastňují vždy 4 nejlepší dívky a chlapci z Karlovarského kraje a stejný počet hráčů z Plzeňského kraje. Z letošního ročníku se omluvila jedna dívka a jeden chlapec. Hrálo se v tělocvičně na základní škole JV Myslbeka v Ostrově na 4 stolech ve 2 sedmičlenných skupinách systémem každý s každým. Celý turnaj řídili matadoři ostrovského stolního tenisu, vrchní rozhodčí Josef Klátil a zástupce Jaroslav Jandák. Vítězství z loňského roku obhajovali Lukáš Hobl z Františkových Lázní a domácí hráčka Karolína Vysocká. Zápasy byly velmi vyrovnané, k vidění byly opravdu skvělé výkony jak u chlapců, tak i u nižného pohlaví. V kategorii chlapců se z vítězství nakonec radoval Martin Bystřický z Plzně, druhý skončil obhájce titulu Lukáš Hobl a třetí Jan Žaloudík z Karlových Varů. V kategorii dívek zvítězila stejně jako v loni domácí hráčka Karolína Vysocká, která doslova své protihráčky převálcovala a ztratila v celém turnaji pouhé 2 sety. Zaslouženě zvítězila a putovní pohár zůstal pro další rok v Ostrově. Karolína byla úspěšná i druhý den, kdy hrála v Aši turnaj 8 nejlepších hráček mezi ženami. Umístila se na výborném 4. místě. Městský dům dětí a mládeže Ostrov připravil na pátek 10. května již tradiční noc se zvířátky. Školáci od 6 do 10 let přenocují v domě dětí. Připraven je pro ně zajímavý program soutěže a také večerní návštěva ekocentra. Dům kultury Ostrov zve v pondělí 13. května od 17 hodin do divadelního sálu Děti i s rodiči na představení s názvem Míša Kulička. Jedná se o klasickou loutkovou pohádku o zlobivém medvídkovi se slavným jménem Míša Kulička. Děti sami se mohou do představení zapojit. Do Lázní Jáchymov, do lázeňského hotelu Akademik Běhounek jste zváni ve čtvrtek 16. května od 7:30 na Rožmberskou kapelu. Čeká vás vystoupení pražské kapely v historických kostýmech, která hraje na historické dobové nástroje. Na půdě staré radnice můžete až do 28. května navštívit výstavu dvou profesorek ze střední odborné školy pedagogické a gymnázia v Karlových Varech Jany Haladové a Veroniky Vimrové. K vidění budou fotografie, keramika, ale i olejomalby a malby akrylovými barvami. Policejní zpravodajství, ve kterém pátráme po hledaných osobách, to je pravidelný pořad, který následuje.
Dobrý den, milí diváci. Vítáme vás u pořadu Policejní zpravodajství. Nyní se pojďme podívat na některé osoby, které jsou hledané v Karlovarském kraji. Dobrý den. Milí diváci, pomůžte nám při pátrání po Vladimíru Míčovi. Vladimír Míč se narodil roku 1981 a trvale je hlášen bytem Habartov, ulice Okružní 72. 32-letý muž je asi 180 cm vysoké štíhlé postavy, má zelené oči a hnědé vlasy. Okresní soud v Sokolově vydal na hledaného Vladimíra Míče příkaz k zatčení pro přečin krádeže, a to z důvodu, že v Sokolově ocizil kosmetiku v hodnotě přesahující 5 000 korun. Dalším hledaným je Denis Berky. Denis Berky se narodil roku 1982, trvale bytem obce Rovná 7. Hledaný 31-letý muž je asi 175 cm vysoký, obézní postavy, má hnědé oči a černé krátké vlasy. Okresní soud v Chebu vydal na hledaného muže příkaz k dodání do výkonu trestu k odnětí svobody pro trestný čin loupeže. Karlovarští policisté také pátrají po cizinci jménem Johann August Hallauer. Johann August Hallauer se narodil roku 1965 a trvale je hlášen bytem Rakousko, Virmula, ulice Peltner číslo 5. 47-letý cizinec je menší střední postavy, má tmavé vlasy, čelo s vysokými kouty a nosí dioptrické brýle. Hledaný je podezřelý z trestného činu loupeže, které se měl dopustit společně s dalšími osobami na Chebsku. Hledaný muž by se měl pohybovat v osobním vozidle Mercedes s rakouskou poznávací značkou. Vážení diváci, pomozte nám po další hledané osobě Marii Cetinbasové. Marie Cetinbasová se narodila roku 1975, trvale bytem obce Krajková 181. Hledaná 38-letá žena je asi hubené postavy, 165 cm vysoké, má černé dlouhé vlasy, hnědé oči a zanedbaný zevnějšek. Jedná se o bezdomovkyni, která se pohybuje v Karlovarském kraji. Na 38-letou ženu byl vydán okresním soudem v Chebu příkaz k zatčení ve věci přečinu krádeže, které se dopustila v obchodním domě, kdy využila nepozornosti nakupujícího a z kapsy mu odcizila peněženku. Milí diváci, jsme u závěru našeho policejního zpravodajství. Děkujeme vám za pozornost a opět, kdybyste věděli něco bližšího k dnešním hledaným osobám, které jste viděli na televizních obrazovkách, neváhejte a zavolejte na linku 158. Mějte krásný den. Naschledanou. Naschledanou. Zprávy z ostrova jsou vyčerpány a chybět samozřejmě nemůže pozvánka na příští týden. Na čtvrtek 16. května pro vás připravujeme aktuální zprávy z ostrova a jeho okolí a dokument o Jáchymovské škole. Tímto jsou zprávy vyčerpány, přeji vám příjemný zbytek dne a budu se opět těšit na viděnou.